Honzo, hokejovou terminologií pro vás dnes 2 plus 1. Cítil jste hned od začátku, že vám to utkání sedlo? Jo, víceméně už první dva kontakty s míčem se mi povedly, že jsem se dostal z nějakého klubka hráčů a pak už jsem cítil, že to dneska bude dobrý a naštěstí se to potvrdilo. Tím, jak se ten zápas vyvíjel, dalo vám to možnost i při té důležitosti si to prostě užít na hřišti? Jo, určitě. Já si myslím, že jsme se po tom prvním gólu uklidnili a pak už jsme hráli tu naši hru, kterou tady doma umíme a jsem rád, že přišlo tolik lidí, že jsme jim mohli ukázat pěkný fotbal. Právě na ten první gól se chci zeptat, protože jste se prosadili brzo, jak ve Finsku, tak také tady. Bylo to klíčové pro ten dvojzápas? Já si myslím, že určitě jak tam, tak doma, tak když dáte góla do první 10 minut, tak vás to uklidní a dneska se to jenom potvrdilo. Zase jste se přiblížili o kus k té lize mistrů. Je to tak, že s jídlem roste chuť? Tak to nevím, jdem zápas od zápasu a teď nás čeká ligový utkání, takže co bude potom, uvidíme.